Tak jedu na sraz ADK komunity, neboli autodiagnostické komunity. Je nás hodně, asi 90, a v restauraci se setkáme, bude nás asi 30, 35. A sešli jsme to proto, protože jsme se skamarádili online přes Telegram, přes online aplikace, ale my se chceme vidět osobně. Chceme si popovídat o našich starostech, o autech, o případech z praxe, ale i o, vlastně o té myšlence, jak to vzniklo, proč to vzniklo a proč vůbec tu komunitu máme, k čemu nám je to dobrý. A taky si trošku užít, zahrát si na nějaký hudební nástroje, projít se do lesa, užít si takového volna svátečního, protože je krásně sníh, blíží se Vánoce, takže jdeme si užívat lidství, společného lidství. Už se moc těším. Tak jdeme na to. Tak vzniklo tady hudební těleso. A jaký má název? ADK komunita, že jo, samozřejmě. Jo? Poznáváš se tam. Já jsem chtěl, aby i na tom textu jsme se trošku podíleli, jo? Aby to nebylo jenom moje dílo. Jo, jak duch auto srdce buší, nevím vůbec nic. Zapomínám, co se učím, čísla, vzorce, všechno je pryč. Mám tu ale jistotu, ADK komunitu. Práce mnoho lidí ročí, kolik starě, kolik starší. Lobování, cukatura, to je moje noční můra. Je vrcholem odbornosti, limitéry, kouřivosti. Tak se učíme dál, diagnostice zdát. Hrdost velí chvíli, počkej, popřemýšlej sám. Až budeš mít ve všem hokej, nebudeš vědět kudy kam. Máš tu totiž jistotu, ADK komunitu. Práce mnoho lidí vrží, kolik staje, kolik platí. Lobování, cukatura, to je moje vrší dina. Je vrcholem odbornosti, limitéry, kouřivosti. Tak se učíme dál. Nejde vůbec spoustu starostí. Tohle bude pro mě konec, pro ostatní budu blbec. Ale to mi nevadí, protože mi poradí práce mnoho lidí. 90% to tvoří nádrž. Opravdu ten kód je ve valné většině jenom způsobená. Tohle je freeze frame ze závady vyloženě a vzniká tam problém s teplotním čidlem. Hele, kluci, nevíte, co by s tím mohlo být? Hlásí mi to výpadky druhého a třetího válce. Všechno se už měnilo, tím se všechno zkazilo. Setkáte se s tím, že vám ten zákazník dojede říct, mně se to rozsvítilo a po chvilce to zase zaslo. A to přesně dělá. Většinou, když se vám to použije do toho freeze frame, tak už si můžete být jistí, ozubených kol, určité hřídely, která se točí, se zkrátka protočí. Tam totiž není žádný perbo, žádný pevný usazení. Standa radí, nic už neřeš, je to softwarem. Posílám ti SGHčko, nahraj ho a s pánem bohem. Mě to tenkrát vypeklo, spoustu věcí uteklo. Je to dobrý, povedlo se, je to závadě. Krásný pocit dostavil jsem, jsem už zase v pohodě. Žiju teď už si s toktou, s ADK komunitou. Práce mnoho lidí, jak mýho komunista je to nestačí. Kolejný kutatura, to je to jedna štíkuna. Vrchové odbornosti, kriteri kouřivosti, tak se učíme dál. Diagnostice zdar! No.
úplně jak hrášek z Lusku, jo, tohle písnička. To šlo samo, úplně. Přátelé, děkuji vám za spolupráci, tu hrajem poprvé, to teďka. Kvůli té barvě, ale křišťál tam je 90%. To je tady to. Jedu ze srazu ADK Community, večer, je asi 8:30. Bylo to super, lidi si pokecali, převážně teda o tématu, o autech, o diagnostice. Byla tam krásná prezentace jednoho človíčka z PSAčka, zkušenosti, asi 15-letý, s AD Blue a s aditivama. Parádní věc, takže jsem rád, že jsme se potkali, že jsme se konečně viděli a zase můžeme pokračovat na Telegramu a už se víc známe. Takže jen tak dál, ať se lidi spojují, ať se kamaráděj, ať mají společné témata. Děkuju všem, kteří přišli a všem, kteří byli myšlenkou s náma. Mějte se krásně a diagnostice zdar. Je to krásné se takhle sejít, že? Přátelé, já nevím, jestli si vlastně vůbec uvědomujeme, co tady tvoříme. My tady trénujeme lidství, my tady trénujeme vzájemnou pomoc a tuto vlastnost, pomáhat si, mají jenom živé bytosti. Stromy, zvířata. I lidem to trošku jde a to umělá inteligence nikdy nebude umět. Bude milionkrát rychlejší v přemýšlení, v analýzách, ale v tom chtít pomoc druhému, v tom vítězíme a v tom zvítězíme. Takže pojďme dál do toho, pojďme trénovat to lidství
a to srdce, pomoct druhému a mít z toho radost. Takže mám z nás radost. Ať se daří. A zase na příštím srazu.